Poslední zápas sezóny hrálo Hlinsko s mužstvem z Dobříkova. Na konci druhého poločasu to ještě bylo 1-1, následovaly penalty, ve kterých měl větší štěstí hosté a TJ Sokol Dobříkov odjížděl domů s výhrou. Jak vidí zápas trenér hlineckých fotbalistů Daniel Sigan? Samozřejmě byl to poslední zápas, chtěli jsme vyhrát, chtěli jsme udělat 3 body a bohužel soupeř vystřelil 2x na bránu. Z toho dal jeden gól a my jsme si vypracovali 6 tutových šancí a dali jsme taky jeden gól a na penalty jsme dneska neměli štěstí a soupeř proměnil a vyhrál. Je smutný to, že tady ten soupeř Dobříkov opouští tuhle tu soutěž a my s ním prohrajeme a dneska máme, dá se říct, poslední utkání a máme večer rozlučku a prohrajeme s tímhle tím soupeřem a penalty. No. FC Hlinsko skončil v tabulce na 6. místě. Dařilo se mu porážit hlavně silnější soupeře, s těmi z druhého konce tabulky neměl štěstí. Kdy začne hlinecké mužstvo trénovat na další sezónu a na co se chce soustředit? Přípravu začínáme 15.7. tady v neděli v 11 hodin dopoledne a připravíme se na další sezónu a myslím si, že tady ta sezóna byla úspěšná. Skončíme si myslím, že na nějakém 5. místě a to byl můj cíl nebo náš cíl a musíme se naučit příští sezóně prostě neprohrávat zápasy s těmihle týmama, který jsou slabší a jsou na spodu tabulky. Porazíme Slatiany, porazíme Moravskou Lanškrou, ale rozdáváme body prostě s mančaftama, který jsou na dně tabulky.